Takže čau lidi, vítám vás u nový série z hry Factorio. Je to hra, která myslím, že je trošku starší. Mám verzi 0.1.1.1. 0.1.1.1. Nevím, jestli jsou teďka novější. Mě vyhovuje tahle verze. A podíváme se rovnou na to. Dáme novou hru tady. Si hodně zlehčíme, protože dáme, že nepřátelé nikdy neútočí jako první. Jako, když jsem to tam neměl jsem s tím problém, ale jako je lepší, když to takhle máme. Nepřátelské základny. Velikost, bohatost. Bohatost, jako nevím, jak je to tady jako myšleno. Jestli jako těch nepřátel bude víc, anebo těch enemáku bude víc. Já dám, že nepřátelské základny normální, necháme to tak. Ropa necháme normální, velikost normální, bohatost. Tady to dáme velmi velká bohatost. To je z toho důvodu, to nám vlastně ulehčí tu hru jenom v tom, že na třeba jednom ložisku železa vytěžíme víc. Nevytěžíme to rychlejc, ale vytěžíme to víc. To znamená, že ty těžící stroje tam můžeme nechat po delší dobu, že je nemusíme postupně, jakoby vytěžíme jedno ložisko, tak to budeme muset rozebrat a přesunout se na další. Velikost bych nechal střední, asi tak vyhovující. Voda střední a frekvence. Tu bych asi nechal, jak to je. Možná u té ropy bych dal velikost. Velikost takovou to nezměníme nic u té ropy. Mám takový dojem. Ropa. Frekvence. Tak. No, uvidíme. Necháme to takhle. Uvidíme. Já už jsem to nahrával jednou a blbě jsem si to nastavil. A pak jsem, když jsem viděl, kolik ty ložiska mají, tak to bylo strašný. Fajn. Tak pokud chcete, tak si to přečtete, nebo takhle, já to přečtu radši. Toto je volná hra Factoria. Vaším cílem je připravit planetu pro kolonizátory ze Země. Přistávací lodě by byly snadným cílem pro domorodce. To jsou takový, jak bych to řekl, nějaký housenky, nebo připomínat mi to housenky. Cílem pro domorodce musí proto být chráněn raketovou obranou. Budete muset vyzkoumat pokročilé technologie pro odemčení raketové obrany. Začněte malem, blablabla, jasný, domorodci. No, ty domorodci, vlastně musíme vyzkoumat tady to. A nevím, co se stane potom, to jsem ještě se tak daleko nedostal, ale tady to je svět, ve kterým budem jakoby operovat. A jak se dívám, tak tady máme rovnou měď. Jinak máme 8 železa, ze zkušenosti vím, že se vyplatí to investovat do krumpáčů. Tak, dále si začneme těžit uhlí, který tady nevidím. Máme velký naleziště ropy na jednom místě, fajn. Tady další. Jsou kameny. To je co tady to? To nic, to bude textura země nějaká divná. Ale potřebujeme najít uhlí. Jinak tahle první epizoda bude trošku delší, protože ty začátky jsou horší než v Minecraftu, jsou složitější, trvají díl, tak proto ta první epizoda bude další. A hned se nám tady vyskytl jeden problém s tím, že nemáme vůbec uhlí. Já se podívám na mapu. Tady je uhlí. Ale to je daleko. To je daleko. To je až moc daleko. Tady musí být někde blíž určitě. Určitě tady. No tak tady to bude plácek, na kterým budeme operovat. V tom případě. Po případě si tady uděláme elektrárnu, ale tyjo, to uhlí. To není možný.
Ne. OK, to uhlí se nám teda spawnulo úplně blbě. Takže já k němu doběhnu. OK, jsem u něj a je to ještě takhle blbě v lese. Což není milé. Ani náhodou. Takže uděláme si tady malý prostor, ve kterým budeme pracovat. Bohužel. Bude muset být malý prostor, ale co se dá dělat. Což mě teda nepotěšilo, ale. No nic, tak. Hodíme sem jedno uhlí, vykopem zatím. Jedno uhlí, hodíme ho tam. A zatím budeme. No, se budeme muset vrátit. To je tak na prd. Tak, uděláme tady prostor. A rovnou uděláme prostor směr hore. Tak, nějak aby se tady dalo chodit. No, to když tak udělám potom. Nebo najdem jiný naleziště. Ale teďka budem potřebovat hodně kovu. A kov máme tady. Tak budem asi operovat na tady tom plácku, ale uhlí budem dovážet z tamtý strany. Tak já jsem se aspoň dověděl příběh, jaký je tady cíl, jak je odůvodněný ten cíl, proč to máme zkoumat. Já vím, že jsem si to určitě někdy četl, ale jsem idiot, jsem si to nezapamatoval. Tak, budem potřebovat hodně, hodně železa. A hodně, hodně znamená hodně. To znamená, budem potřebovat 5, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 28. OK, máme 10. 28. A ještě se podívám na tu levou stranu, jestli tam není náhodou uhlí, který by bylo líp dostupný, aby jsme nemuseli chodit do toho lesa, protože to je celkem otravný. Tak. 1, 22, 20. Vezmeme 30. A to máme tak zakulacený. 7 a 20. 28, 29, 30. Tak, nějakou měď. Tak. To budeme potřebovat taky hafo. Vezmeme zatím 10. A v dnešním díle bych si rád zautomatizoval jakoby zpracování tady těch dvou surovin a automaticky doplňování paliva. Ještě si vezmem trochu té rudy, aby jsme měli i na další krumpáče, protože jak se dívám, tak nám dochází. Tak, vezmem 40. Tak, 40, fajn. A jdem se podívat teda na tu levou stranu. Co se dívá na mapu, tak je tam enemy basecamp, což by vadit nemělo. Takhle si můžete podívat, jak vypadají ty animáci, jo. Jsou to prostě taky šváby, housenky, nebo jak bych to popsal. No každopádně to, co jsme chtěli najít, tak jsme nenašli. A ta bohatost teda není o moc větší. Jestli se mi tam nastavil dobře, ty. Jestli nejsem idiot. Tak. Podíváme se ještě tady dolů. Samozřejmě nic. O, další enemy base. No tak o mimozemský artefakty nebude nouze. To je totiž věc, za kterou jakoby mimozemský artefakt, jak bych to popsal,
Je prostě to, co padá z těch NMáků a z toho si vyrábíme nějaký věci. Teď se mi začala lagovat hra, protože já tam mám automaticky savey. Tak vždycky ono se to laguje a ty automaticky savey mám až zbytečně častý. Tak dáme si nejdřív vypíct železo. A pak si necháme vypíct kopra nebo měď, vlastně, se to je česky, jo, to je taky česky, se to je česky. Tak a zatím, než se nám to vypeče, tak si uděláme tady místo na chození. Tak máme nějakou, něco vypečenýho. Si uděláme zatím generátor. Dále si uděláme generátor, boiler. Na to potřebujeme ještě kameny. A ty tady byly. Teď si nejsem si kde. Tady. Tak, ale budeme kopat strašně dlouho. Takže si uděláme krumpáč. Já nevím, kolik jich budem potřebovat. Tím máme na jeden. Tak, druhej. A ještě na jeden. Bychom měli mít. Pět. Bum. Tak. Železo se nám dopeklo, dáme vypíst ještě měď, kterou budeme potřebovat, kolik ji budeme potřebovat, 3. Tak to nebudeme zase tak dlouho čekat. 3. Tak. A co to teďka znamená, když vlastně máme tady ty 3 věci. Máme pumpu, boiler a generátor. To znamená přesně nic to, že už nám bude fungovat elektřina. A teďka nevím přesně, kam dám ten generátor. Generátor bych mohl... tady bych chtěl udělat to zpracování, tak ho dáme takhle bokem. Tak, zničíme tady ty stromy, ty se mi tady vůbec nelíbí. Jako vzhledově, myslím. Tak jinak plavat neumíme, což trošku komplikuje situaci, ale my se s tím nějak vyrovnáme. Tady položíme pumpu. Tak boiler. Máme 3 boilery, tak je semka hodíme. A generátor. Tak, teď to po nás chce palivo a aby jsme to zapojili jakoby do sítě, což jakoby byla blbost, aby jsme napájeli generátor, my vlastně musíme mít nějaký odběr, aby ten generátor fungoval. A odběr získáme tím, že si uděláme nějaké elektrické zařízení, nejčastěji to budou překladače a pece, překladače, těžící nástroje a td. Takže vezmeme si to, co nám zbylo. Ty mědi uděláme si sloupy elektrického vedení a potřebujeme natěžit kov, anebo já myslím, že kov. Bohužel kov. Ten je nejdál. Tak. Ano, tak těž. Vytěžíme celý krumpáč na to, protože toho budeme potřebovat vážně hafo. To si taky můžete všimnout, že takhle to bude vypadat po většinu času, že my skoro nebudeme vidět, přitom jsme takový sympatiáci.
Tady ho poslali na sebe vražednou misi. Ale mu to evidentně nevadí. Tak, sloupy elektrického vedení máme. Uděláme si nějaké krumpáče. A máme čím těžit. Musíme počkat ještě na tu měď. Tak, kolik ji potřebujeme? 4,5. No, s tou mědí jako nebudem zas tak vycházet. Tak, uvidíme. Tak. Ne. Idiot. Máme 3 trubky. No, ty využijem určitě, ale zrovna teď jsme je nepotřebovali. Tak, chybí nám zase železo. A to. No. Uděláme to jinak. A můžeme na truhlu? Nemůžem. Truhlu ještě nemůžem. Nemáme na to dostatek materiálu. Ale s tím se dalo počítat. Tak. Zase mi ta hra spadla. Nevadí. Tak. Dáme to někam, třeba semka. Vidíte, že to chce taky připojit takoby do sítě. Tak si tu síť vytvoříme a musíme ji tvořit. Já bych to vytvořil takhle jeden nahoru a teďka bych ji tvořil tímto směrem. Tak ještě. Tak. A teďka nahoru. Tak. Už to je. A teď je... Ne, dřevo se pálit nebude. Tak. A už nám to těží. Takže já si k tomu stoupnu. A budeme vlastně sbírat takovýhle ty bobky, co z toho padají. Takže ono to vždycky vypadne, my to sebereme a když budu držet F-ko, tak to budeme automaticky sbírat. Takže už jich máme 9, 11, 12. No a těží nám to rychle, než kdybychom to těžili rukou. Nebo myslím jako, že krumpáčem, ale jako, že bychom to těžili ručně. Tak, vytěžíme jich tak 40. OK, to bychom měli. A teďka se dívejte, co se s tím stane. A zastavilo se to, protože už to má připravený dažina, vytěženou tu rudu, ale nemůže ji sem položit, protože tady už jedna je. Takže musíme udělat ty truhly a uděláme rovnou další těžič na měď. Takže můžeme si vycraftit teda další těžidlo, nebo jak bych to nazval, prostě další těžící stroj. A rovnou si k němu vytěžíme truhlu a doplníme palivo v tomto. Tak a dáme tam měď. A co budeme potřebovat dál? Dál budeme potřebovat další kov. Což nevím, jak budeme zvládat, ale doufejme, že to nějak zvládneme. Tak, jinak jsem dal tomu těžícímu stroji kovovou železnou bednu. Z toho důvodu, aby vlastně to házela do té bedny. Když vlastně dáme alt, tak nám to bude ukazovat, co to těží, co v té bedně je, nebo... A takové blbosti. Tak, dáme sem. Bych to dal třeba takto. Tak, máme další blbost na těžení. A připojíme to k elektřině. A hodíme tam samozřejmě železnou bednu.
Tady si vybereme to, co už je natěžený. A tady taky. Tak, teďka bychom mohli udělat to, že si uděláme další pec. Tak a na pec budeme potřebovat 5 kamenů, že jo? 5 kamenů na pec. Uděláme si pec. Tady tu úplně nejzákladnější pec, bohužel. Tak, potom na tu finální pec, tu nejlepší elektrickou pec, budeme potřebovat už nějaký ty plasty, což musíme vyzkoumat zpracování ropy, na což se taky podíváme. A já si myslím, že by nám to mohlo být tak na 30 částí to faktorio, možná na míň, možná na víc. Podle toho, jak se s tím budem paplat. Nebo něco takového prostě. No. Tak, co bychom si mohli udělat dál? Budeme určitě potřebovat pásy. Budeme jich potřebovat hodně. A budeme určitě potřebovat další těžící stroj pro to uhlí. To rozhodně, takže já si tady udělám místo. Odkryjem si trošku to ložisko. Tak. Viděl, že si to odkryjem nějak tak. To prozatím bude stačit. A vlastně za důsledek to ještě má to, že budeme sem kam muset dovíst elektřinu. Což znamená, že teď si vycraftíme dalších 22 těch sloupů. A vycraftíme si tady... Potřebujeme měď. Skočíme ještě pro měď. Tak, tady zbavíme těch otravných stromů. Toho dřeva budu mít strašně moc. Už to vidím teď, že toho bude hodně, toho dřeva. Tak, potřebujeme měď. Tak a teďka se vlastně o to nemusíme vůbec starat. Ty si tady budou těžit a my si to jednou za čas vybereme. A teďka se musíme starat o to, aby všude bylo palivo, aby se všechno vypejkalo tak, jak má. A aby jsme si to musíme si chodit do té pece to vybrat. Což taky v tomhle díle si odstraníme, aby jsme nemuseli se o to tolik starat. Tak potřebujeme vlastně ty měď teďka udělat. Tak došlo co? Jo, je to zase kvůli tomu. Tak já si vyberu zase palivo. Je to tam hafo. A musíme ho dát aj do... Já to udělám takto. Já si tady dám narychlo další pec. A... Dáme si těžící stroj. 12 těch pásů. Vlastně ono si jich kraftí jakoby 6, ale když to vykraftím jednou, tak mi z toho vyjdou 2 pásy. Jo. Tak proto. Tak. Dáme to těžit někam takto. A z toho povedeme pás, který nepotřebuje elektřinu, naštěstí. Povedeme ho takto, tady bychom mohli nějak zahnout. Zahneme tímto způsobem, že to povedeme tu doma. A jak moc, až úplně do konce. Dobře. Tak já to dělám sice zbytečně velký, ale abych věděl jakoby kde ještě, kde ta cesta pro to povede, jo. Protože když vykácíte nějakou lajnu stromů, tak jak ty stromy jsou různě velký a mají ty koše různě velký, tak potom blbě vidíte, kudma to vede, jo.
Tak, tady bych možná už mohl jako jet nahoru. Ještě vezmu tady ten. Tak, a vezmu ten. A vezmu ještě ten. A ještě ten. A ještě ten. Tak, teďka vidíme jasně tu cestu. Ne zas tak úplně jasně, ale furt lepší než předtím. Tak, a musíme tam dovízt elektřinu. Což bude zajímavý. Budem potřebovat doplnit železo spíš v těch generátorech, protože už to předěláváme teďka na tu elektřinu. Tak, potřebujeme další. Další pásy. To, co nám vytěží, jakoby... nedespawne se, mám takový dojem. Ne, na těch pásech si nic nedespawne. Jak je to mimo pásy, to už vám neřeknu, protože to nevím. Tak, ale tady bych chtěl, aby to zatočilo. A pojede to potom tam. Tak. Jinak tady ty pásy jsou asi ty nejzákladnější, ne asi, ale určitě, jsou nejzákladnější v celé hře. Potom jsou rychlí, ještě rychlejší a nejrychlejší. Tak. Prodloužíme si to. Zase o něco. A vlastně budeme to dopravovat k pecím, který si přesuneme nahoru. Jo, takže já tady to už můžu prakticky... vypnout, odpojit a teďka akorát budeme čekat na to, než se nám vypálí dostatek železa. Tak 7 pásů můžeme udělat, dalších další 3. Tak já si myslím, že to nejspíš přesunem. Tak a můžeme to využívat jako booster, protože je to rychlejší než normálně. Sebereme si rovnou uhlí z pásů. Tak, budeme to přivádět postupně tam. A přivedeme si to sem. Sem dáme pece, jsem jich možná mohl dát semka víc a dáme tam železnou rudu, protože tu budeme potřebovat asi nejvíc. Tak, vypejkat železnou rudu dáme, tak a doplníme v generátorech palivo. Můžete vidět, ten výkon už stoupá. Takže jde vidět, že se tady něco děje. Tak. To budeme zpracovat potom, tu měď, to zatím zas tak nehoří. Tak, máme další... na další dopravu. A možná si natěžíme nějaký kameny. Tady ty nejdou těžit, ty velký, ty budeme postupem času ničit, který nám budou překážet. A věřte tomu, že minimálně jeden si vytěžíme. Teda vystřílíme, jakoby. To bude potom sranda, až budeme potřebovat prostor a budeme ničit ty lesy raketometem. Nebo plamenometem. To jsem ještě neskoušel, plamenometem. Ale to pozdější fázi, až budeme mít nějaký lepší zbraně. Tak, kolik si toho budu dělat, jako... 15, 20. Uděláme si další 4. 20, tak. A uděláme si další pece, který budou vypalovat. Tak uděláme to takhle symetricky. Tak, sice nemáme palivo. Ale to vůbec nevadí, to sem dopravíme všechno. Tak, pásy.
Tak a povedem to nahoru. Tady zatočíme. Povedeme to tam. Zase budeme muset čekat, takže si sebereme uhlí, který už tady máme vytěžený. A dáme to do pecí a budeme vypalovat. Tak. Možná bych mohl vzít tady z té 50 bych mohl vzít půlku a hodit to semka. Tak. A teďka budeme vybírat železa. Tak a dělat si další pásy. Což nám hodně zkomplikovalo to, že je to tak daleko. Budeme to se muset dovíst, ale neměl by to být žádný problém pro nás. Takže si vezmeme další železnou rudu. Plácem to tam. Tak nebereme další. Já jsem to plácel úplně někam jinam, že jo. Klasika. Nebo to došlo. Tak. A uděláme si další pásy. Těch pásů není nikdy dost, ale na ty lepší potřebujeme stejně ty horší. Takže když chceme vycraftit lepší pás, tak stejně nejdřív musíme vycraftit tady ty pásy a přidat k tomu nějaký komponenty. Tak, já bych řekl, že ještě by to chtělo na tady tu stranu. Tak, ty bychom to mohli stočit nahoru. Tak, a pojedeme nahoru. Už nám zase došli. Ale už jsme blízko. Už jsme blízko. Tak si vezmeme další železnou rudu. Tak, vykraftíme si další pásy. Tak, hodíme tam další. Tak, šup. Rychle, nezdržovat to. Tak. Povedem to tady. Tak. A tady bude problém. Protože my to potřebujeme dostat do těch pecí. Ale problém... Nebo vlastně nebude. Ne. Nebo jo. Nebo ne. Jo, bude. No, to je jedno. Takhle nám to bude stačit. Do těch pecí už si to nějak dostanem. Třeba ručně, když to bude zapotřebí. Tak, zvedneme si další kov. A tady do tady ty půlky zase budem házet měď, jo. Takže tak. Aby jsme mohli dodělat to uhlí, tak si budeme muset vyrobit ještě tady tu blbost, který se říká laboratoř. Laboratoř. A nevím, jak jako s tou laboratoří vystačíme s elektřinou. Doufám, že vystačíme s tím na pohodu. A tady to bude naše nějaký záchytný centrum, kde se budeme nejvíc pohybovat. Aby jsme nemuseli jít přes půlku mapy. Tak dáme si sem laboratoř a dáme si sem dopravu, aby jsme získali rozdělovač, který umožňuje rozdělit příchozí předměty na pásu mezi dva pásy v poměru 1:1. Takže to 50 na 50. Vidíte, že umím číst, že jsem to dokázal přečíst. A potřebujeme 20 vědeckých balíčků číslo 1. Což jako je trošku problém, protože ono je to celkem časově náročný a kraftit ručně by se mi nechtělo pořád. Proto si budem vyrábět také automatickou kraftírnu na vědecké balíčky.
To možná zařídíme, jakoby do, uděláme si takový odvětví jako zpracování ropy, zpracování materiálu, třízení materiálu, skladování materiálu, vyrábění vědeckých balíčků a výzkumnou část, jo. To bychom takhle mohli jako nějak si rozdělit. Nejpracnější bude asi no, ta výroba balíčku. Tak, ty balíčky máme tady. A na to potřebujeme jich 20. Takže si vyrobíme 20 balíčků. Jak vidíte, je to, když potom kraftíte 300 těch červených, tak je to jako celkem, že naházíte si do inventáře věci a dáte vykraftit těch třeba 1000 a jdete do města, za hoďku se vrátíte a ještě čekáte, než se to dokraftí. Tak. Další věc, co je časově náročný, je zkoumání, že vlastně to dojede a bum, a nahoře tady, tak se nám zobrazil ten kousek, který se vyskoumal, jo, ta dvacetinka. Tak, a takhle to bude pokračovat vlastně celou dobu, až to dojede do konce. Tak, zase si vezmeme, budeme to muset brát zatím ručně, to uhlí, který sem přijede. Tak nevím, jak to fungovalo. Jo, dobrý, takhle to dělám. Když držím ctrla a klikám na to, tak tam automaticky doplňuji uhlí. Tak, doplníme tam i materiál a to má co zpracovávat. Tak. Vezmeme další materiál k sobě. Tak, doplníme vědecké balíčky. A co budeme dělat další, jako další, tak bude tady ty pařáty. Což budeme potřebovat 3, 9, 18, 18, jo, 18. Tak, kraftí se nám jich 18, mezi tím to hodíme tam, takže... Podstatou toho je, že ono to bude brát určitý předměty, kterých na pásu k tomu dojedou a bude je dávat buď to dovnitř, anebo ven. Tak já to zatím nastavím dovnitř. Jo. Dva dovnitř. Tak, musíme počkat, než se nám vykraftí. Takhle budou dovnitř. A řekněme, že by mohly být tak to budou ven. Ještě budu potřebovat dva. No a ještě ten jeden. Tak. A to uděláme jak. Tady už máme jeden. Uděláme to takto. Zatím. Tak, to by možná mohlo být. A potřebujeme, aby jsme to měli vyzkoumaný. Ještě těch pařátů budeme potřebovat o hodně víc. To znamená, že musíme víc píct. A tedy. Takže hop, hop. Hop, a tady využijem taky na to. Tady to využijem na ten kov, ať se vypejkám. Tak. Sbíráme to všechno. O, já už mám natočenou celou hodinu. Tak, potřebujeme raz, dva, tři. A rozhodně budeme potřebovat ještě raz, dva. Tak.
Tady bude automaticky doplňování taky, ať se můžeme vykašlat na to doplňování toho paliva, tak se bude doplňovat automaticky. Tak ale jak to teďka takhle zapojím nějak, aby takhle to dám, a to nepřekáží. Tak, což znamená, že k tomu bude muset dovést pásy. Což znamená, že tady ty dva udělám a dám je takto. A proč mám další tři, tak to vážně nevím. Ale budou se hodit, oni se určitě nestratí. Tak. Budem potřebovat nejspíš truhlu. Ne, říkám, oni se nestratí. Tak. Dobrý, máme to vyzkoumaný. Tak já si tady vyzbírám uhlí. A přeruším to někde tady. A semka dám, aby to házel sem do truhly a z truhly zase ven. Pryč. Tak. A ono to musí přijet až k tomu, že? Mám takový jdem. Jo, mám pocit, že jo. Tak, tady nám to hlásí, že je to bez elektřiny. Což se dá napravit, kdybychom měli čím to napravit. Jak vidíte, tak už to jede. Že už to jede. Takže to jenom připojíme k elektrice. A budeme to házet na pásy. Tak. A to budeme házet přesně jít sem. Tak. A tady to budeme házet nějak sem. Tak, posunem další. A zapnem ještě tady ty. A teďka s tím zapínáním to bude horší. Tady na té straně. Jo, to bude horší. No, to vypadá, že to budu muset celý předělat. Což nebude zase tak strašný, což znamená pro mě akorát to, že tady sundám toto a posunu to o jedno dál. Což znamená, že jedno bude tady, jedno bude tady. OK, takže to znamená vůbec, že to nebude tak jednoduchý. Takže to bude takhle. Tady to rozpojíme. Vezmeme si to tak a pojedou takhle dva, pak budou dva a dva, jo, takhle to bude, čtyři, čtyři, dva a dva, tak, ok, tady to ještě bude kov a tady to už ne. To znamená, že to půjde sem. Ne, sem. Takhle. OK. A teďka by to mělo jít připojit. Tak to. Jo, takhle to bude lepší. Když to bude takhle. Ještě o jedno vejš. Tak. A co, čeho jsme tím docílili, tak je to, že tady jsem dement, protože ne, nejsem, se mi jenom zdá, pardon, to se stává často. Tak a docílili jsme toho, že prakticky ničeho zatím. Nevím, proč jsem to tam teďka dal. To bude asi zase tím, že je 3 hodiny ráno, já jsem unavený jako kot. Tak. Budeme potřebovat dvě železné truhly. Jepsem, jepsem. Tak. Co znamená, že budeme potřebovat ještě rozdělovače. A nevím, kolik jich budeme potřebovat. Takže si jich prozatím udělám tolik. Jenom tolik. A potřebujeme
aby dovést elektřinu ještě tady k tomu. Tomuto. Samotný rozdělovače nepotřebují zase napájení, stejně jako tak určitě tam bude odbočka úplně do háje pro generátor. To bude úplně do háje. No a tady budeme potřebovat odbočku pro to. A ještě jednu odbočku pro ten poslední.